Tak. Jo, a teď tam to má. Tak, právě. Máma mohla být na zdraví. Já jich nezvládnu, že to bylo. Jděte se ještě, ať se uznáte, tak si spojím do toho. A nechoď zále to mě. Poušeš tady. Ježiš, ať ti zvládne. Potom máme 26. Viktorii Lindnerovou s Míšou. 27. Kristýnu Šulcovou a Kolom Mario. 28. Veroniku Štěpánkovou s Nemem a poslední 29. je Barbora Hovorková s Gibem. Vidíme, že tato třída má a poprosíme, aby za námi přišla dopředu Julinka Pásková z Granadou. Tak měli si tady takhle oblouček a postav koníka třelepní vázy. Ale jde tam do toho, neboj se. Ale potom málo vůbec nebude chtít mít. Situací, kdy s sebou jednotlivě předvádějící soutěží, kdo Se postav koníčka tak, aby stál hlavou. předvede svého svěřence. Já věřím, že i dnes s takovými situacemi tady potkáme. Pravděpodobně v té další části, tedy Ale podívej, jak to dělá. až budeme vystavovat jednotlivé kategorie. Tam za ní, ať to nedělá. Předvedla se nám Veronika z Dolom Happy Angel a nyní Deniska. Přední, Denisko, Pačanová Denisko. a Lenny Přední. Prau. Tak, to je správně. Pustil bych to. Tak, rukem od nás, a pak se má. A zpátky. Tato výstava je první v sezóně, to znamená, že koníci mnohdy strávili celou zimu na pastvinách nebo ve venkovních prostorech. Jenom přístřežky jsou ještě v zimní sekci, takže to bude ještě chvilenku trvat, než nám vylínají do té krátké letní. Ale vzhledem k brzkému termínu výstavy musíme toto akceptovat. Takže Deniska Pačanová a Lenny Prau. Ludko! Děkujeme. Další mladí vystavovatelé v této třídě zvítězila Veronika Kuličerová a Kolom Happy Angel. To je volá, nic nemám. Je strašně blízko, jak to udělám? Já si to už nepamatuju. Můžeš, tady to máš, ne? Abyste se tam všichni vešli, je vás tady hodně. Malý Míša krásně se předvádí. Váro, jste rozcukaný oba dva. Věkáčka tam zároveň. Teď se nám to tady pocuchalo nějak. Děkujeme. Kromě vítěze mohou všichni odejít. A vítěz, neboli vítězka, dostanete ještě... No se mi schovává za koně, no. Až bude prázdný obřad sama pro sebe. Aničko? Aničko? Bomba. Nabrala máme. V půlce, to je pohoda. Proč se točí na pravou stranu? No to já jsem taky nevěděla, Barče.
Tak ukáž. Píďo, pojď. Volala Teresce, ale ona zrovna sedí na šiku. Ti řekli. Veronika Klíkerová a co? Happy Angel. Ne. To je dolom. Děkujeme. Vážené dámy, vážení pánové, první část výstavy, tedy speciální třídy, který český odchov importovaných rodičů. V roce 2009 se ve Slatiňanech stal vicešampionem kategorie velšských horských pony. Je po otci Kriky Deur z matky Trekaty Šauna po Můrmok Maškeráde. Jsou nádherný kluci. To je naše Píďuš. Dvouletý hřebeček soutěží v této třídě proti tříleté klisničce. Krásný světlý palomíno. Produkt Hřebčína Vazan. Nyní se nám předvede Line Be Proud, klisnička, která je po hřebci Gilba Happy Boy z matky Menai Serenmay po Menai Atlanta. Narodila se v hřebčíně Lime Tree, babicích u Mariánských lázní a jejím majitelem je Denisa Pačanová ze stáje Prima Horseland z Wittmanova. Velmi zajímavý k původu této krysny je právě její otec, Happy Boy, dnes už 21letý legendární plemeník, který právě působí v hřebčíně Lime Tree, v babicích u Mariánských lázní. Ale může se pochlubit i spoustou úspěchů na parkourových kolbištích a ve výstavních kruzích. V hřebčíně Lime Tree používají Happy Boye nejen v produkci čistokrevného potomstva, tedy čistokrevných Welsh Mountain Pony, ale připouští s ním i klisny jiných plemen a produkují tzv. Podílové velše, Welsh Parbred. (36) Vazan High Flyer a 37 Lime Tree Proud. Dvouletý hřebeček a tříletá knisnička velšských horských pony. Společně v jedné výstavní třídě. Tak prosím, pojďte se nám zhodnit pořadí, ve kterém chodíte. Těchto mladých pony. Vítěz Vazan High Flyer, druhá umístěná Lime Tree Proud. Zadváří. Děkujeme a poprosíme, aby se nám připravila další třída, kterou bude reprezentovat jediný exemplář, a to s číslem 38 hřebec Easy High Fly.